Čau, to je tady je Michal a Leny. Ahoj. A vítáme vás u této informačky. A co je to za informačku, tak je to o tom, že pod tím dílem, kde jsme stavěli mlýn a pod Hexitem, který vyšel včera, ten druhý díl pod hradem se a zároveň na Facebooku se začaly shromažďovat komentáře nebo spíš takové otázky, jestli nabíráme do týmu nebo jestli si s námi můžete nějak zahrát, tak o tomhle bude tahle informačka, takže pokud si s námi chcete zahrát, tak teďka pozorně poslouchejte a můžeme to jít asi říct. No tak, zaprvé, bude takový, si vás pozvem na tak Skype nebo na TSko, podle toho, co máte. A prostě dáme vám pár otázek, třeba jenom 3 nebo 4, jo, na to vám ty tipy nebudeme říkat, bo byste se mohli připravit, že? No. Ať je to prostě tak, ale prostě vám dáme třeba 4 otázky a vy nám na ně odpovíte. Když se nám to bude líbit a třeba podle chování, jak se budete chovat na serveru, tak jo. A když budete dělat bordel, tak prostě ban. Jo. Takže my rádi bychom přišli o to, co jsme postavili. Přesně. A jako neříkám, že tam je někdo takový, ale však víte, jistota. A ještě si to radši rezervujeme rezidenci. Přesně, že kolem toho našeho pozemku dáme, já nevím co, 200x200 rezidenci a bude to 256 výška, takže v podstatě od bedroku až nahoru, celý chunk. Jo, přesně. A co se týká toho, jak se to jmenuje, sakra, Hexitu, chtěl jsem říct Apexu, na kterým teďka jsme dotčili tu minihru, no tak co se týká Hexitu, tak tam to bude asi podobný, co? Kolem té vesnice, že dáme resku. Asi jo. Zbytek, tam si klidně běžte, klidně se zabydlete v hradu, ve kterém jsme byli, to je nám jedno, zabydlete se v těch věžích, to je nám úplně jedno, ale do vesnice, jenom pokud budou ty otázky dobře, nebo se nám budou ty odpovědi líbit, no. Budete. Dáme tam prostě, že kromě nás dvou tam nikdo nebude moc chodit, ten příkaz na tu rezidenci. A ještě truhli bychom, kdyby, víš jak, že bychom mu povolili rezidenci, ale truhli bychom mu nějak zamkli. Kdyby prostě nemohli. Tak to už jsou detaily, to už se to řeší. Však potom. Jo, to potom. Záleží, jak kdo tam bude chodit. No a třeba, že by to byl Viko, tak to už trošku znám, tyjo, taky už trošku možná, takže no, to teďka ne, samozřejmě, jestli Viko tady na to koukáš, takže neznamená to, že budeš mu protekci, jasný. No, to zase kávy to nezněl takhle, ale prostě no. Třeba jakože časem chci udělat server, prostě survival klasika, prostě žádné doly, prostě žádné rezidence, nic. Žádná ekonomi. No jenom max možná tak automatický save nebo něco takového, ale ještě prostě taky survival, něco na způsob prvního minuji. Jo, nebo něco prostě na způsob toho, co máme my dva. Ano, přesně. Taky jsem plánoval, že mám ten autosave na ten náš server. Víš co, aby jsem to pokaždé musel vypínat, znovu zapíná, aby se to uložilo, takže bych dal takhle autosave a třeba každých 10 minut, že by se to uložilo ta mapa. Tak z mé strany to je zatím asi je všechno. Já si myslím, že asi taky, takže pište na Skype, Na Skype a nebo na TeamSpeak, na adresu, co máte, obojí máte v popisku videa tohohle napsaného, jak můj Skype, na kterým se ještě tak s váma spojíme, nebo na můj Skype. No, Lennyho Skype nebo TeamSpeak adresa, TeamSpeak 3 samozřejmě. Takže pište, my to budeme průběžně čekovat. Lajkujte a určitě odebírejte. Lajkujte, pište, dívejte, komentujte. A určitě se přijďte podívat na můj kanál. Jasně, budete ho mít v popisku videa jako vždy. Tak a to bude pro tuto informačku asi všechno. Děkujeme za shrnutí. Doufáme, že vám to nepřijde moc krutý ty pravidla, ale bohužel prostě na tom serveru už to máme docela rozjetý a neradi bychom o to přišli. Kdyby to bylo čistě serverem, tak i tak. Nerad, nesnáším rozgrifovaný světy. Přesně. Pravidla, jaký budete dodržovat, když budete hrát na tom serveru, ještě stanovíme. Ještě asi vypracuji, když tak ještě nějaký papír, jakoby obrázek přes Photoshop a tam dám nějaké ty otázky a pošlu to tady Michalovi a já to pošlu vám. A on to někde pošle prostě. Ale bude to, jakmile se vás budeme ptát, nebo vám to posílat třeba den dopředu, abyste se vážně nemohli připravit. Jo, třeba 5 minut dopředu. No, ze začátku bychom vzali asi jenom třeba 2-3 lidi, mm-hmm, abychom věděli, jak to bude fungovat a přinejmenším potom do pozdější dobu trošku víc, trošičku.
Jasně. Tak. A třeba byste, jestli byste chtěli, tak prostě můžete nám přijít pomoct s nějakou stavbou a tedy. Jasně. Nenutíme vás, ale můžete. Budeme něco rádi. Třeba Budeme vás rádi. Třeba vás něčím zaplatíme, třeba s železem a tak. Nebo to ten, nebo i něčím dalším řády. A pokud byste postavili něco hezkýho, tak já udělám takový spoiler, že taky říkal, že budeme mít na Vánoce notebook, takže pokud byste postavili něco hezkýho, tak třeba si zahrajete i se mnou a se Zekirem v Let's Buildu. Kde byste popřípadně mohli postavit to sami. Máme tam nějaký takový projekty se Zekirem, ale už tak pošlu, kdyby si chtěl třeba něco vybrat a chtěl bys nám s námi zahrát, tak je. No, uvidím. Tak jo, ale to už pro tohle tu informačku bylo asi vážně všechno, nebo chceš ještě něco říct? Za mě to je všechno. Za mě asi taky, čili říkám, ještě jednou vám děkuji za shrnutí, zapomeňte lajkovat, komentovat, odebírat a psát na ty dva kontakty, které máte v popisku tohohle videa a to by pro tuhle tu informačku vážně všechno. Aktuálně ta informačka, co vám klidně můžu podívat, má 6 minut, takže to už vážně bude všechno a budeme se na vás těšit. Jo, Horste, to se vyplatí. Čau. Čau.